dnešnímu utkání. Já si myslím, že jsme prohráli díky individuálním chybám, kdy jsme soupeři darovali v podstatě 2 góly. No a za stavu 2-1 už jsem moc fotbal nehrál, takže nezbývá než soupeři pogratulovat k vítězství a my se budeme soustředit na další utkání v sobotu s Motorletem. Jsme šťastní za 3 body, za to, že jsme porazili doma velice silného protivníka, kterého se nám dlouhodobě nedaří. Měli jsme s nima silně zápornou bilanci, takže o to víc jsme radši, že jsme to zvládli. Byl to bojovný výkon v našem podání, pracovitej, kdy to byla pro kluky odměna za to, co proto v tom utkání obětovali a bylo to obohacený zajímavýma brankama z naší strany, takže jedna věc je spokojenost s vítězstvím doma a druhá, že jsme porazili velice silného protivníka, takže jsme jedině rádi. Tak pro diváka asi hezký zápas, bo tým chtěl hrát fotbal, hned ve 3. minutě nám utekli z breaku, špatně rozhodnej roh, penalta, která byla jasná, domácí proměnili, pak jsme myslím byl lepší celý první poločas, drželi jsme balón, oni akorát běhali bez míče, hráli na protiútoky, jednou se nám podařilo vyrovnat teda na 1-1, druhý poločas už nebyl z naší strany tak dobrý, domácí převzali otěže zápasu a pak dali 2 hezkýma střelama za vápnem 2 góly. A podle mě teda za druhý poločas vyhráli zaslouženě. My jsme ve středu hráli pohár a ten sám nevyvedl, tak jsme to chtěli napravit a i za posledních 5 kol jsme vlastně nevyhráli a chtěli jsme to všechno napravit. Na domácím hřišti se nám daří a vlastně předali jsme dobrý nasazení týmový a vlastně padly nám tam dobrý góly hnedka v 2. minutě z penalty, což vždycky týmu pomůže. Pozitiva a negativa přeboru. Já si myslím, že směrem do pozitivna jednoduše, že ta soutěž se zkvalitnila. Jo, že přišli kvalitní nováčci, se stoupila kopanina, takže ten přebor podle mě bude mít náboj v každém utkání a přeboru teď si troufám říct, může vyhrát první s posledním a poslední vyhrát u prvního a prostě dít se úplně cokoliv, jo, díky vyrovnanosti soutěže. Tak první pětina soutěže nám ukázala to, že ta soutěž je opravdu vyrovnaná, rozhodují maličkosti, rozhoduje první branka, rozhoduje, jestli uskáčete standardky, jestli neuděláte nějakou hloupou chybu, jak vstoupíte do utkání a tak dále, takže každý vítězství se rodí těžce a určitě v našem podání nejde vyhrát utkání, když neodevzdáme nadprůměrný výkon, jak fyzický, tak fotbalový, takže pozitiva jsou takový, že jsme schopni hrát s těma mužstvama víc než vyrovnanou partii a negativa samozřejmě bychom si představili, že bychom měli víc bodů, protože jsme některé utkání pocitově a subjektivně měli a chtěli zvládnout líp, ale čekají nás teď další kola a máme možnost to napravit. My máme nějak vnitroklubově nastavený, že bychom chtěli hrát špičku tabulky a tomu přistupujeme, jo, takže jasně, jo, chceme hrát co nejvíc, ale to si myslím, že to chce hrát každý, jo, nikoho nebo vyhrát do sestu. S minulou sezónou spokojený určitě nejsme, nebo úplně nejsme, skončili jsme na 7. příčce, rádi bychom byli o nějaký stupínky vejš, ale samozřejmě v této soutěži záleží na tom, jak udržíme sportovní formu, jak drží zdravotní stav tý základní osy těch hráčů, takže samozřejmě budeme chtít se dostat vejš do toho 5. místa, aby jsme byli spokojení a byli bychom rádi na těch pozicích, ale vede k tomu ještě dlouhá cesta. Přebor jednoznačně šel do kvality, jo, co se týká týmu, co se týká rozhodčích i zázemí, jo, takže já si myslím, že asi nás čeká jeden z nejsilnějších ročníků v přeboru. V této soutěži, když se podíváme, kdo je dole, Uhelky, který patří prostě do top 3-4, to strašně silný mužstvo, ale nechytli vstup do soutěže a Čavka je dole, tady ty mužstva, takže pokud těm utkáním se nepřistoupí se vší pokorou a pracovitostí, tak je těžký to utkání zvládnout, takže určitě to cítím, takže že ta soutěž je těžší, vyrovnanější a rozhodují větší nebo menší maličkosti než loni. Než...